Convoje. Teďka nevím, podle zkušenosti z minula, jo, a podle toho spawnu, teda toho spotu, uvidíte, no. Já na těch osmičkách to úplně jako nedokážu odhadnout, takže... Jestli si stojí na bázi? Chtěl jsem se nechat načíst. Asi to je dobrý tohle, to je dobrý, to je dobrý. Trojky doprava, jo? Nemáme dvě trojky, jo? Mně se tady načetl. Je trojka. Klidu, klidu, dobrý, dobrý, to je, dobrý, to je. Hele, 50 stovky klidně. Ty vole. Tak, daj mu, ano, dobré. Dobré, jeď. Ty vole, mě tady úplně rozbije. Proč ty dvě trojky nehrajou? Říkal, že to spadlo, že se to nenačítá. To desítka nahoře. Ale potřebujeme to, jo, v klidu, tady je nech... Bacha, tu je jich vela hore. A jdu nahoře tlačit. Vám pojedou, tady tohle je hitovat, musíte se dostat za ten ten. Denny, pojedete už nebo ne? Načítám hru. Počkej půl minuty. Nejezdí tam, Raxone. Raxone. No, najednou jste se vytáhnuli. Ale jste schopný hitovat tohle nejce? Ne, já zatím ne. Ani s jejich trojkama to nemůžeme zatat. Ne, to je to prostě. Margare, bacha, my jsme bychom dali teďka potom tež na post. Ty trojky vchodili jste celou hru? Už jo. No už jo. Jste vedme, no. A netrvá ani mě za takhle dlouho. Jako jestli, že se vám nenačetla hra, prostě na začátku tak ji schodím a znovu pustím. Tady, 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 tu 110. Hej, že tam jedou na Raxona. Nebo, pomoct to vím. Tu 50 stovku nahoře, dostřelit. Tady musíte pustit. Ale tady je jenom jeden tank nahoře, ne? Jo, jo. Tady ta, tady ta 110 půjde dostřelit. Tady se otočte na tu 110. Vypněte ji, vypněte ji. 54 dozad a kryjte se v té ulici. Tady dvě vlastně. Sultánku, sultánku. Dobře, tak a teď tady se zhora tyhle tanky. Znosnou cvítím. Dva tanky na ramu znam. Ty vole, zále. Já to už... Hele, hele, tady, tady ho pokryj, tady, vidíte tam? No, je s trojku dopnout. Jeď tady tře. Tenhle, tenhle, druhej tref. Kolik máš s tím VZ-em? Kolik má ta 32 tady ta? A měla hodně, myslím. Má 50 stovků, ještě nějaký náboje? Tisícovku. 32 nabíjím, 32. Musíš se pohybovat, pohybovat směrem tam spíš. Aby se otočil oproti tomu tý 50 stovce. Oni mi vyjdu do kepu, ale pak mi dá, až tam budu přijíždět. Tam jsou dva na ránu, ale... Tam jsou dva na ránu, ty dáš sám, hele. Ale nevypadá, že by... 50 to... stovka kolik? Jiná, ale ta 32 je schovaná pod horizontem, tam by tam jenom navěš. Ne, v klidu, on ho dá voště, on ti ho otočí. Zasnu mi. Nevadí, tak si ho rozsvěť. 50 stovka je ready? Křížem tohohle můžeš? Na 50 tyhle dva si dejte první! Tak 30, tak vez je to a 32 teda, kecám. Tohle, tohle, dimič, dimič! Pojď, pojď, pojď na kufrmu, dobře! Musíš mu ho rozsvítit! Můžu nasnout. Mám dvě. Voštěpe, musíte tenhle tank vypnout, je to hotový. Horem, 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 musíš být horem, musíš být horem. Dobře? Jede k tobě, jo, Luizátore, ta
je strojka. Já jsem vybitej, jsem vybitej. Voště mi musíš teda hupnout. To voště byl vída. Vojzá to jde pohyb a klidně ho ramni. Pohyb dopředu, pohyb dopředu. Až chceš ještě dvě, přijď dopředu. Jednoho z nich ramni prostě a voště bude k ním. Já nemám opravy, nemám. To dá voště. Teďka to dá voště pohyb, pojď. Jak nás? Ne. Pojď Vojzá to jde do ramu, pojď do ramu zezadu. Hlavně ne Amorek ty vole, ne Amorek. Dobře, no, teď pojď, pojď, poště, pojď, točím ho. Pěkné, ty vole. Ken nervy.